běžte dál. A vy stůjte. Snad si ničeho nevšimne. Tady máš chrastítko. Podívej, jaká to je sranda. Cože? Promiňte, už to chápu. Já půjdu. Kdy už se uklidní? A ta hračka je zabavná. Dobré odpoledne. Podívej, to nemůžeš. Nemůžeš sem chodit se zvířety. To jsem nevěděla. Co mám dělat? Do krabice. Prosím vás, do krabice, zatíčko. Brzy se ti vyzvednu. A zatím jsi tady. Ach jo. Co, a já mám kočku? Co mám dělat? Nemůžu jí to nechat samotnou. Mám nápad. Schovám si ji takhle pod mikinu. Doktore, já jsem těhotná. Jsem hluboce těhotná. Puste mě. Musím vás poslechnout. Ojojoj. Co je to za zvuk? To ti neprojde. Vím, co máš pod tou mikinou. Je to kočka. Ne, neberte mi kočičku, prosím. Hej! Počkejte, co to tam máte? Musím to zkontrolovat. Co pak to tu máš? Želvu? S želvama sem nemůžeš. Takže půjde do krabice. A ty půjdeš bez ní. Protivný doktor! Běžte, běžte. Co, můj oblíbený švábík? Jak tě pronesu do nemocnice? Jsi tak roztomilý? Jasně. Zahraju, jak by mě bolela hlava. O, pane doktore, mě tak bolí hlava, nechte mě projít. Jistě, běžte dál. Ahoj, co to máš? Podívej, propašovala jsem sem kamaráda. Tady je, vidíš? Můj chlapeček, chceš je vidět? Ne! Ty nic nechápeš, je to můj miláček. Dobrý den, běžte dál. Děkuji. Počkejte, co to máte? Nemůžete sem chodit se zvířety. Dejte to sem. A běžte dál. Ne, můj šnečku, já tě to nenechám. Hned něco vymyslím. A mám nápad. Tak, hezky to počkej, miláčku. Obleknu se oblek a budu přestírat, že jsem kuchařka. A klobouk. Tak, na dno hrnce dám šneka a přikryju ho kaší. Myslím, že se mi povede ho tak pronést do nemocnice. Je to perfektní. Co to máš? Podíváme se, co to vezeš. No, to je prázdné. Fuj, to je nechutné. Běž dál. Povedlo se. Něco dobrýho. Dej to mi, prosím. Prosím. Fuj, to je hnusná kaše, to nebudu jíst. V klidu, podívej, co tu mám. To je krasavec, viď? Chceš si je pohladit? To je zajímavý šnek, skvělý. Počkejte, co pak to tu máte? To sem nesmí. Dejte mi to, abyš se dal. To neroste, milý. Dovol bys ti pohladit? A co mám dělat s těmi rybkama? Chci se soupropašovat. Jo, já taky něco umím. Vezmu si župan a vezmu si taky tuhle věcičku. Moje milé rybičky, já vás neopustím. Doktor se toho ani nevšimne. To jsem skvěle myslela. Dobrý den, jsem zdravotní sestra, puste mě, prosím. No jistě, běžte dál. Povedlo se. A my se s tebou budeme hrát. Dobrý den, už je čas na kapačku. Ne, podívejte se, co mám. Naliju to do sklenice, to už je lepší. Miláčku, moje milá rybko. A tady je druhá. Moje zlaté rybičky, podívejte se na ně. To jsou tvoje zlaté rybky. Díky za vodu. Co to je, ryba? Jak se sem dostala? Ty jsi vypila rybu? Běžte dál, prosím. To je ale kráska. Neuvěřitelné. Nikoho takového jsem ještě nikdy neviděl. Asi jsem se zamiloval. Wow, z takové krásy se asi rozplynu. Dobrý den, musím se dostat tam. A vy se skameněli? Ty jo. Zachraňte mě. Pomoc.
Jste směšný a já jdu. Já taky. Kam jdeš? Stát. O, dobrá, běž dál. Tak jsem konečně tady. Taky na mě hází pohledy. A víš co? To jsou moje křičci. Moji sladcí miláčci. O, jasný, chápu. Teď si sami budu hrát, moji milovaní. Mám vás tak ráda. Ale, vy spíte v práci nebo co? Hele, se psem sem nesmíte, vidíte to? Dobrý den, můžu už projít? Jasně, běžte. No to teda ne. Svojí krysu nikomu nedám. Co mám dělat? Myslím, že mám nápad. Tady to je mříčka. Teď ji sundáme. Tak, zalez tam. Jsem si jistá, že nejdeš správnou cestu. Super. A teď musím projít přes toho doktora. Dobrý den. Co máte v kabelce? Ukažte mi to. Co? Sýr? A to je všechno? Jo. Mám moc ráda sýr. Díky, pane doktore. Tak, a kde pak je mříška? Tady je. A kde je můj sýr? Zrovna se mi teďka hodí. Co to tam dělá? Nechápu. No, kde je moje krysa? Už se sem asi dostala. A tady je můj miláček, drahá, ahoj. Teď si tě můžu pohladit, jsi tak roztomilá. Miluju tě. Stop, žádný mažlíčci, vidíte to? Jak to, to je můj miláček? Pane doktore, prosím. Rychle do krabice. To je hrozný. Odpusím mu sladký dráčku. Jaké děsivý, běžte dál. Ne, mám psa. Co mám dělat? Můj milý pejsku, já ti to nenechám. Vymyslela jsem to. Tak, tohle ze sebe sundám. Tohle trochu opravím. Teď si vezmu prut a trochu ho proměním. A poslední brýle. No, to je co? Vypadám jako slepec. Pojď, kamaráde, jdeme. Hej, madám, se psem jít nemůžete. Vy jste slepa. Promiňte, běžte dál. Oj, můj míček, spadl, to snad ne. Co? Co se děje? Počkej, kam jdeš? Ne. Já ničemu nerozumím. Já tě si nedoženu, neutíkej mi. Co to je? Co se to tu děje? Já tomu nerozumím. Už jsem unavená, nech toho. Hurá, mám ho, chytla jsem ho. Já ti ukážu, doktore. Takže nejsi slepá? Takhle nejsi psem. Och jo. Vynikající skytlsky? Co se stalo? Rychle to schovám, nebo mi to sestra vezme. Dobré ráno, pacientky. Jak se cítíte? Co je to za hloupý úsměv? Ukaž mi tvoji nohu. Jíš po ránu sladké? Jenom ne na mé směně. Já zakazuju sladkosti v nemocnici. A tohle všechno zabavím a vezmu do svého kabinetu. Až se uzdravíš, možná tě to vrátím. To je tak zlá. Připravila mě o moji jedinou radost. Ale počkejte. Skytlosky jsou stále tady. Nenašla je. Co to už došly? No. Mám bráchu. Hned mu napíšu. Šlapu na plyn. Někdo mi napsal. Sestra v nemocnici bez sladkostí? To musím napravit. Už to vyletím, milovaná ségro. Tak stůj, mladý muži. Co neseme? A komu? Sladkosti to jsou zakázány. Co je to za pravidla, prosím vás? Těhotná žena mi vnukla skvělý nápad. Bingo. Nikdo nebude mít žádné otázky, jestli kluk, teda holka, bude s bříškem. Těhotenství mi sluší, ale brunetka ze mě nebude. To je vše. Jsem připraven obejít systém. Dobrý den, slečno. Těhulka? Tak to běže tamhle. Hezký den. Hej, holky. A vy jste to nahoru neviděli pokoj pro těhotné?
What? Nancy, to jsem já, Ted. Hello. Skvělý převlek, mám by tě nepoznala. Oh, ale pomohl mi sem pro tebe propašovat lahodné sladké bonbonky. Vzal jsem z domu a všechno, co miluješ. A tohle je pro tou sousedku. Díky, bráško. Vždycky jsem věděla, že se to nemůže spolehnout. Vítejte na našem kanálu, kamarádi. Dobrý den, stát. Odevzejte sladkosti. Nemůžete si je vzít do nemocnice. Uhněte! Co je s ním? Je mi špatně. Honem ho odvezte na operační sál. Hned to bude. Koho jste sem dovezli? Už to nemáme volné postele. Počkejte, to je můj bráška. Co je s ním? Fuh, já jsem fakt málem umřel. Ahoj, Nancy. To byl jen prank. Jen jsme ti donesli nějaké sladkosti. Jsi šťastná, moje malička? Jo. Není jich dost jenom pro mě, ale i pro celou nemocnici. Ty jsi ten nejlepší bráška na světě. Tak dávno jsem nepil kolu. Kytka, ty nejlepší. A mé tasky jsou taky dobrý. La la la. Stát. Ty nevidíš tu ceduli nebo co? Sladkosti tu nejsou povolené. Och jo. Och ne. A to mi vezme i mé oblíbené chipsy? Tak to teda ne. Mám nápad. Nikdo nepustí dál teda s bramburkama, ale zdravotního bratra s bramburkama v kapse už pustí dál. A ten ohos mimochodem moc sluší. Ahoj, krásko. Jsem tvůj kolega. Nepamatuješ si mě? Studovali jsme spolu na univerzitě. Přišel jsem tě vystřídat. Odpočiň si, má drahá. Hodně štěstí. Tak dámo, minutku. Vidíte ten znak? Sladkosti tu jsou zakázané. Odevzdejte mi to, nebo běžte domů. Výborně, správné rozhodnutí. O, to je skvělý, teď mám celou krabici sladkostí. Segra bude mít velkou radost. Segra, mám pro tebe překvapení. Celá krabice sladkostí. Čepnul jsem ji na vchodě. Jsou tady i tvoje oblíbené chipsy. Věděl jsem, že budeš nadšená. Ty jsou tak dobrý. To jo. Kolego, co tady děláš? Hele, stůj. Já si vymlatím všechny sladkosti, teda rybáku. Ale ne, kam se mám schovat? Slečno, nic nejste a pevně to držte. Jedna paní potřebuje nalahovat mou pomoc. Mě tak strašně bolí hlava. Stůjte, paní. Odevzdejte sladkosti. Au, musíte to dělat tak hlasitě. Nevidíte, že mě bolí hlava. Běžte už. Dobrý den. Dobrý večer. Já jsem doktor Ted. Klidně jdu do svého kaby. Co je? Nemáte něco na bolest hlavy? Už od rána trpím. Ano, jistě. Teď něco najdu v mém doktorském kufříku. A tady mám jednu tabletku. Ona vždycky všem okamžitě pomůže. Oh, moc děkuju. Zachránil jste mě. To je vážně tabletka? Podle mě by neměla být tak sladká. What? To je skytoska. A tady? Já jsem si něco zapomněl v autě. A tabletky si vezmu. Naschle. A on mi dal bonbon a ne pilulku. Minutku. Podívejte se na ceduli. Žádné sladkosti v nemocnici. Nerozumíte tomu? Já ti to zabírám a běž už. Můžu projít, prosím? Oh, děkuju. Nejsem tady. Oh, všimla se mě? Dobrý. No, já pojedu. Co to je? Cestička ze Skittles? Tak, počkej, kluku, na invalidním vozíku. Ty jsi z bonbonu, nebo máš v sobě díru? Proč po tobě zůstává stopa? Je mi to jasný. Tak, vypadni z mé nemocnice. I se svými sladkostmi. A on ještě utíká? To je nehoráznost. Ale paní, dejte čipsy a běžte. Vyjdete domů? Skvělý, gratuluji. Jezdíte na svém kole opatrně. Oj. No, na druhou stranu je dobře, že jste neujela daleko. Běžte zpátky na pokoj a vzněte doktorovi, aby vám zakázal kolo. Chudáček. A kdo je ještě tohle? S čím můžu pomoct? Ahoj, krásko. Vy jste sultán? Ty jo, růže z peříčka. A pro mě? To je milé.
Přišel jsem si vybrat ženu. A ty se mi líbíš nejvíc. Podle mě mi to docela jde. A kdo to je? Jak jako kdo? To jsem já, Ted? Tvůj brácha. Vypadám jako bohatý sultán. Akorát nemám moc peněz. Ale za to mám sladkosti. To je všechno pro tebe. Chceš? Jasně. Moc dobrý želé. To jo. Stát. Sladkosti tu nejsou povoleny. Ano, ano, všem tu něco je. Ale sladkosti musíte odevzdat. Dejte mi to. Odevzdat? Já jsem zrovna otevřel nový balení. Musím něco vymyslet. Jasně. Teď schovám se skytlsky tak, že se toho sestra nevšimne. Je to jednoduché. Potřebujeme prázdné balení od Pringles a falešnou ruku. Spojíme je, přidáme obvazy a nasypeme skytlsky dovnitř. Geniální, co? Teď zbývá projít kolem té protivné sestry. Já nedám svůj KitKat. Ale dáš ještě jak dáš. Mladý muži, stát. Co to máš? Bolí tě ruka? Co je to s ní? A to tak bolí! Promiň, pane bože, běž rychle doktorovi. A koupila se na to? Nancy, zlomil jsem si ruku. Tak moc to bolí. Brácho, chudáčku. Jak se to mohlo stát? A ty jsi taky koupila? Ha, byl to prank. To je hrůza. Nezlomil jsem si ruku. Bylo to nutné, abych mohl pronést bonbonky. Koukej, že je to geniální nápad? Jo, je to skvělý. Co bych si bez tebe počala? S tím asi nemůžete. No a je to, co mám dělat? Musím něco vymyslet. Můžu projít? Jistě. Dobrý den, jsem vyjednaná na schůzku. Ano, jistě, pojďte dál, žádný problém. Páni, myslím, že jsem něco vymyslel. Dám si všechny ty sladkosti do batohu a nasadím si paruku. A je to, jsem krásná blondýnka. Schovám batoh. No, a teďka mám psycho. Namaluju si pusu retěnkou. To je ono. Uvítejte našeho nového pacienta. Aha, vy jste nová? Mám se na vás podívat? Ne, nenechte se rušit. Prosím, pojďte dál. Těhotné ženy jsou krásné. Sladkosti jsou zakázané. Co je to? No tak, dej mi to. Škoda, nepovedlo se mi to propašovat. To jsou otesánci. Co se to tam stalo? Rozejděte se! Ach, to je hrůza! Doktore, umírám! Vezměte toho na operační sál, naléhavě! Doufám, že mu včas pomůžou. Bobe, kamaráde, co se ti stalo? Ale ne, jak to bez sebe zvládnu? Potřebuju tě! Já si jen dělám srandu. Stalo se tohle. Propešoval jsem ti do nemocnice hromadu sladkostí. Podívej. Teď se na nich pošmákneme všichni. Tady jsou marshmallows, M&M's. Hej, a co já? Ups, já nechtěla sladkost. Teď ty sladkosti propašuju v kostýmu zdravotního bratra. Tak, vy jste ještě tady? Já jsem zdravotní bratr. A to by skončila směna. Můžeš odsud vypadnout. Dobrá, nespomínám se, že by mi končila směna. No dobrá. Ha, a tady jsou sladkosti. Nikdo tu není? Skvělý. Tady je krabice. Prosím, tady máš. Ty jo. To je všechno pro tebe, prosím tě, to jsem já, Bob, podívej. Ahoj. Hello. Ahoj, to je překvápko, děkuju. Teď se jdeme najíst. Odej mi taky, prosím, nějaké sladkosti. Jo, ahoj. Začnu M&M's. Cože? Co? No. Doktorka? Kolikrát mám opakovat? V nemocnici žádné sladkosti. Já ti teď ukážu. Tak dej to sem. A běž dál bez sladkostí. To už je lepší. A co ty? Taky mi to dej. Mám nápad. Haha, vezmu si ruku a nesypu si do ní skytlsky. A teď budu předstírat, že je to moje ruka. To je paráda. A je to úplně nenapadné. To bude fungovat. No, jdem na to. Ojoj, bolí mě ruka. Chudáček, mám se podívat. A moje ruka, chci k doktorovi. Běž, běž. Moje ruka. Co je to s tebou, Bobe, co se stalo? No víš, promiňte.
Aha, něco pro tebe mám. Podívej. Moje ruka je úplně v pohodě a tady jsou Skittlesky. Jo, a ty taky dostaneš celou hru Skittles. Miluju Skittlesky, konečně. Sladkosti nejsou povoleny, běžte dál. Mě tak bolí hlava. Ne, tak se mnou neprojdu. Převleknu se z doktora. To je ono, teď jsem taky doktor. Zavážu si kravatu. Teď už můžu projít, jak chci. Pro jistotu si nasadím knír a vezmu si velkou lékárničku. Vzhůru ke sladkému zvítězství. Ach, doktore, to je náhoda. Mě strašně bolí hlava, pomozte mi. A jak vám mám pomoci? Horečku nemáte. Všechno je v pohodě. Ne, mám velké bolesti hlavy. Máte nějaké léky? A jsem v háji. Ano, jistě, že nějaké mám. Dobrá, tak se podívám. Oh, to je krásná pilulka. Vezměte si jednu na bolest hlavy, prosím. Děkuji, pane doktore. Cože? To je sladké. Modrý bonbon? Chcete mě oblbnout? Co dělat? Jsem doktor, skutečný doktor. To určitě, jen počkej. Teď projdem, bude to bez vás. Co to je? Oh, je mi tak špatně. Vydržte chvilku, podívám se. Co se děje? Co je špatně? No, chtěl bych doktora. Dobrá, běžte dál. To prošlo. Zanechávají po sobě docela zajímavou stopu. Tady něco nehraje. Ne, ne, počkejte, co to je? Myslím, že to jsou sladkosti. Přiznejte se. Chytila nás. Rychle mě odveď. Tak, je tu ještě jeden. Dej mi to pití a běž dál. No! Už to mám celou bednu. Ahalaj, mahalaj. O, krásná květina. Dám ti toto růži. Cože? Co je to za zázrak? To je zajímavé. Květina. Já, to je milé. A já teďka projdu bez povšimnutí. Poslouchám. Podívej se. Vidíš, kolik jsem ti donesl sladkostí? Wow, to je skvělý. Díky, kámo. Je jich tolik, já mám takovou radost. Co je to za zázrak? To je nádhera. Tak moc se mi chce tančit. Twixka je moje oblíbená. Hele, jak tipně tancuje. Tak stát. Kdo jste? A proč jste tady? Jsem doktorka. Jedná se o plánovanou prohlídku vězňů. A co to máte v tom kufru? Podívejte se. Možná, že se na vás taky podíváme? Ne, to nemusíte. No dobrá, já půjdu. Už vidím nemocného. Nemocného? Nebuďte směšná. Koukněte se na něj. Je zdravý jako rybka. Alexi, jsi nemocný. Já? Ach ano. Já jsem tak nemocný. Bolí mě srdce. I psycho. Co je to se mnou? Doktora! Jo, asi opravdu potřebuje pomoc. Běžte dál. Děkuji. Ahoj. Konečně. Máš ho? Ano. Našel jsem toho malého. Staré dobré dvojité dno mě zachránilo. No, tady je. Vem si ho. Je pěkný. Až na to, že to není můj kámoš. Hepčí. Dej ho pryč. Jsem alergický na kočky. No, a je to tady. Teď mám ještě hepčí. Teď mám taky vyrážku. Aj. Myslím, že si kočička našla dalšího kamaráda. Jdu chytit toho výtržníka. Co je to? A něco se hýbe. To znamená, že někde je zvíře. Není to tak, jak si myslíte. Zrzonku, neodíkej už tak daleko. Omlouvám se, došlo k mámu nedorozumění. Půjdu domů. Ach ti doktoři. Já najdu tu milovnici všech koček. Stát. Ahojky, přišel jsem uklízet. Musím ti zkontrolovat.
Zdá se, že je všechno v pohodě. Ale něco je špatně. Jsem si jistá. Ukaž mi, co máš v balíku. V balíku? O čem to mluvíte? A vůbec, podívejte se, jak je to tu špinavé. Puste mě. Jen opatrně. Myslíš si, že je to všechno? Ještě jsem tě neprohlídla, uklízečko. Alexi, hej, rychle se podívej. Myslím, že jsem našla tvého miláčka. Tentokrát jsem ho musela propašet v balíku. Je tohle zlaté miminko tvoje? Tady máš. Zlaté? Je to ryba. Jasně, že není moje. Co? Jen tak nejeď. Ne, všechno jsem vylila. Musíme něco udělat. Rybko, je mi líto, ale nemám jinou možnost. Hotovo. Co se to tu děje? Slyšela jsem křik. Alexi, co je s tebou? Prostě mám jenom průjem, promiňte. Hoj, prostě to neřekl hned? Pojďme pryč. Je to trochu trapné. Fuh, vyšlo to. Tyjo. A ty ryby se tam nějak zalíbilo? Kdy najdeme ho kamaráda? Moc mi chybí. Nikoho jiného už se nepustím. Kia! Všichni jde mi dostanou na kládačku. Ups. Dobrý den. Jdu provést rekonstrukci. Vidíte? Dokonce mám s sebou celý kufr na řadí. Ukažte mi, co tam máte. Snadno. No, mám tu vše, co potřebuju. Skutku. Jasně. Když už jste tady, můžete mi pomoci? Mám zlomenou nohu od židle. Jistě, že. Pomůže mi ta nejobyčejnější lepící páska. Nic pohlivějšího neexistuje. Jste si tím jistý? Dobrá. Pojďte se mnou. Ukážu vám, co je tam rozbité. Už to skoro mám. No, už jsme tady. Myslím, že na to zvládnu sám. Ještě jsme nedošli. Máme problém v této cele. Není tu vůbec žádné světlo. Musíte tam dát žárovku. Myslím, že to zvládnete. Tak tu máte. Let's go. Jo, chápu. Hej, Alexi. Nechceš uklidit celu? Chtělo by to vytří prach. Myslím, že díru musím dělat tady. Ale čím ji udělat? Myslím, že tímhle to půjde. Ne, to není ono. Musím si vzít rtačku. Teď se to určitě povede. Jdeme na to. Co je to? Co je to za hluk? Klídek, právě probíhá rekonstrukce. Tak, díra už je hotová. Teď už jen zbývá to nejdůležitější. Prostrčitý zvířátko. Doufám, že prasátko je ten kamarád, o kterém mluvil Alex. Co to sakra je? Co se stalo s tím kamarádem? Jejda! Alexi, co je? Jsi v pohodě? Co se stalo? Zajímalo by mě, co tak strašidelného asi viděl. Co je to? Práce s psíma ušima? Oj, oj. Prasátko asi není tím kamarádem. Budu hledat dál. To je smrad. Je čas si umýt boty. Ticho, ticho. Miláček spí. Přišli jsme se podívat na tatínka. Stát. Nejprve dokažte, jestli se znáte. Ano, tady je naše fotka. Tak to už nám žádné otázky. A můžu si porad s dítětem? Ne, to ne, on spí. Tak to pak jo, chápu. Okay. Tak běžte. Můj miláček. Alexi, už jsme se tady. Ty mě nepoznáváš? To jsem já, Mila. Tentokrát jsem ti rozně přinesla tvého kamaráda.
Podívej! Je to on? Miláčku, kamaráde! Konečně tě vidím! Pojď sem, ty můj sladoučký! Kdyby se dělal, jsem po tobě stýskalo! Mám pro dítě dáreček! Tak? Ale, co se to tu děje? Milo, tak to už je moc! Konečně jsem tě dostala! Teď budeš sedět přesně tam, kde Alex, rozumíš? Ne, prosím, to není moje chyba! Chtěla jsem jen pomoct! To je hrůza! To jsem opravdu ve vězení! Prosím vás, nechte mě jít! Ne! Bavte se, vyhrdličky! Ne, pomoc! Miluji svou práci. Můžu klidně celý den sedět nebo se učit bojovat s katanou. Budu jako želvý ninja. Dobrý den, přišel jsem na prohlídku jednoho vězně. Nejprve ukažte, co máte v tom kufru. Ne, takové doktory to mít nechceme, nashledanou. Ale já musím tu prohlídku provést. No, jestli mi nechcete pustit do vězení, tak budu muset vyšetřit vás. S tímto klistýrem. Sunejte si kalhoty, prosím. Víte, ne, raději běžte a zkontrolujte vězně. Vypadá nějak divně. Tady je, doktore, koukejte na něj. Co? Jo, jasně, jo. Hrozně bolí žaludek. Zdá se, že je opravdu nemocný. No, nebudu vás rušit. Klistýr, to je osobní záležitost. Podívej, Andy, mám tvého kámoše. Doufám, že jsem nic nespletla. No co, je to on? Můj kámoš? Ne, teď to je kočka. A můj Jerry je... Dobrá, tak jsem to trochu popletla. Ale neboj se, přijdu znova. Přijdeš, ale teď musíš jít pryč. Jsem alergický na kočky. Neboj, vám to i někdy se správným lékem. Hned ti dám a bude to s alergií v pohodě. Ne, injekce není nutná. Raději utíkej za kotětem, nebo se prozradí. Nějak si poradím. Teď si dám výborný obídek. Hej, odkud se to vzala kočka? Jak se sem dostala? No nic, kotě, promiň, ale musím tě vykopnout. Mazej. Mazej. Jejda, načepali nás. Dokud se nespamatuje, musíme rychle vypadnout. Hlavně si příště změnit oblek. Dobrý den, já na úklid. Pustíte mě? Ne, nejdřív si tě musím zkontrolovat. Možná máš u sebe něco nebezpečného nebo nezákonného. Nebuďte směšná, já jsem jenom uklízečka. Nechcete kytkat? Páni, díky moc. Ale nemyslete si, že čokoláda je pro mě důležitější než práce. Ukažte mi, co máte v tom belíku? V tom kýblu? Nic tam není. Sakra, co mám dělat? O, mám to. Co děláte? Co mě obtěžujete? Takových jako vám 10 na každém prstu. Nechte mě to uklidit. Co se to tu děje? Dobrá, běžte. Aspoň to tu bude čistší. Hurá, dík. Andy, mám dvě kámoše. Našel jsem všechny tři? Tři, ale on je jenom jeden. To nemůže být pravda. Našel jsem celé tři zlaté rybky. Rybky? Kdo nazývá ryby miláčkami a kamarádami? To není on, můj Jerry. Ne, ticho, policistka jde. Ty ryby. Mám je schovat? Nebo co s nimi mám dělat? Kam je mám dát? Jo, jasně, do záchodu. Je tam voda, což znamená, že budou živé a bezpečí. Snad nic nedojde. Co se to tu děje? Proč je všechna voda na podlaze? Proč jste přišla? Chystám se jít na velkou. O, tak to musíme na lahově opustit budovu. Doufám, že Jay najde mého Jerryho. Bez něj se cítím opravdu špatně. Můj pejsek mi moc chybí. Doufám, že se má fajn. Ahoj, jmenuji se James. A přišel jsem zkontrolovat vaši techniku. Tady, můj kufr. Prohladěte ho. Všechno se zdá být v pohodě a můžete pustit.
běž. Ale počkej, stop. Nemohl bys se pro začátek podívat na moji židli? Rozbila se mi. Nemůžu nejnormálně sedět. Židle, ano, to se stává často. Všechno jednoduché. Vezmeme běžnou lepící pásku. A je to. Pásku? Ano. No běžte. Zase ze zhora poslali toho nejlevnějšího řemeslníka. No tak pojďte. Zrovna to máme problém se světlem. Nope. Mohl bys zašroubovat tu žárovku? Hey! Jasně, to je maličkost. Ok. Teď musím vymyslet, jak se dostat k Endymu. Mám to. Stačí vykopat obrovskou díru ve zdi. A pomůže mi s tím kladivo. Ty zdi ve vězení jsou silnější než kdykoliv jinde. No nic, ještě mám mrtačku. Co to je, sakra? Vypadá to, jestli budu muset jít něco silnějšího. A teď to určitě půjde. Co se to tam děje? Nic, měním tu žárovku. Konečně Andy uvidí svého kamaráda. Kde je můj Jerry? Do takové díry se rozhodně nevejde. Cože? Krysa? What? Co se stalo? Odkud se to vzala, Krysa? Dokud není pozdě, musí vypadnout. Dobrý večer, chytila jsem nebezpečného zločince. Je to Fredka Loupežník. Musíme ho dát do cely. Páni, všichni ho hledají už moc dlouho. No tak, cely jsou tam. Kde je můj banán? Co se to tam děje? Jane, přinesla jsi mi kamaráda. Ano, tady je. Na co jsi rád? Jerry? Ale to je Fredka. Je strašidelná. Toho není můj Jerry. Už je to nebaví, chudák já. Tak, co se tu děje? Minutku. Vy nejste policajt. Musím proti tebe zakročit. A kde jsou mý zbraně? Zdá se, že tenhle zloděj v krádežích opravdový mistr. Co je to? To nebylo pěkné. Musíme jít, promiňte, my se odskočíme. Stůjte, já vás dostanu. Ne, nedohodníš nás, nenecháme se chytit. Víš co? Za toho ti nedám žádné jídlo. No, tady máš banán, budeš ho jíst celý den. Dobrou chuť. Pusťte mě, přinesl jsem jídlo pro vězně. Doufám, že to nemáte žádná zvířata. Měli jsme tu nedávno potíže s jednou Fredkou. Ale prosím vás, co by to mohlo být za zvíře? To by bylo. No to ano, a dáte mi něco? Já mám takový hlad. Jistě, dejte si. Díky. Konečně se normálně najím. Tak, a odkud je tu ta srst? Myslím, že vím odkud. Andy, to jsem já, Jane. Mám tvého kámoše. Fakt, konečně. Už mi nebavilo čekat. Trvalo mi 2 hodiny, než jsem ho chytila. Je tak rychlý a hbitý. Ale tohle není můj kamarád. Je to králík. Ticho, policistka. A chápu, to vy. A opět se svými zvířety. Co, jakými zvířety? Pod poklicí, oni jsou tam. Ale to ne. Nic tu není. To nemůže být. Něco tam určitě je. Na těch křídlech jsem měla srst. Vidíte, nic tu není, to se vám zdálo. Zdálo? Ne, najdu to. Vím, že to někde schováváš. Co? Já jsem nic neviděl. Prostě mi dala jídlo. Králík je pašáček. Stihl se schovat pod čepici. Stůj, kam jdeš? Víte, jak Andy, můj jsem jeho žena. Máme rodinu a malé děťátko. Můžu jít k němu? Chybí nám. Máte dítě? Jistě, pojďte.
Andy, ahoj, to jsem zase já. A zdá se, že tentokrát fakt mám Jerryho. Proč si nesli kohnat, že to je pes? Jerry, konečně jsi se mnou, ty jsi mi tak chyběl, pojď ke mně. Hned, o, nevejde se tam. A chytni ho, on utíká. Miluju párky. Co se zase stalo? Proč se naše stanice proměnila v zoologickou zahradu? Hej, pejsku, kam jsi vydal? A zabije mě, pomoc, byla jsem napadena. Vypadá to jako šance pustit Andyho na svobodu. A tady jsou klíče. Můžeš je pustit ven? Jo, hned, budeš na svobodě. Stačí nám vybrat ten správný klíč. Myslím, že vím, jak ho uklidnit. Nechceš párek? Věděla jsem, že ho budeš štít. A teď mazej. Taky si posedíš. Tak tak, a vy tu děláte co? Nic vlastně, prostě jen stojím. Tak kamaráde, budeš se s páníčkem. Budete sedět spolu. Hurá, Jerry, konečně jsme spolu. A já můžu jít domů. Ne, udělala se nám tu z věznice zoologickou. Za to ani tebe neuškodí si trochu posedět. Teď už se rozhodněte, nebudete nudit. A já jdu na oběd. No a je to. Vaše letenka? Skvělý. A co je tohle? Domácí mazlíciny jsou letadly povolena. Ale ne, nemůžu pustit svého králíčka. Mám nápad. Schovám ho pod klobouk. To nikdo neuvidí. Skvělý nápad, co? Dejte sem vašeho psa. Počká na vás tady. Další. Tady máte. Nic neporušuju. Vše je v pořádku. Nyní vás kontroluji, jestli máte nějaká zvířata. Skener neoklameš. Pojďme se podívat. A, králík. Ten na palubu nespí. Neberte mi ho, prosím. Nebojte se, tady se mu nic nestane. Běžte dál. To je škoda. Já se jako rozbrečím. Myslím, že mám nápad. Dobrý den. Dobrý den. Koho tam máte pod kloboukem? Nic tam nemám. I když, jestli přeje trochu magie, objeví se pas a letenka. Páň, jak se to udělal? Kdo se tam u vás ještě schovává? Asi tam nic není. Dobrá, běžte dál. Děkuji. To byl teda trik. Nastupte do letadla, prosím. Ten je tak tajemný. Hej, co jsi smutná? Mám pro tebe překvapení. Co je to tam? Zdá se, že jsi u vchodu zapomněla svého kamaráda. Minutku. Tadam! Páni, wow, jak je tohle možné? Děkuji mnohokrát. K vašim službám. Vaše letenka? Můžete projít do letadla. Děkuji. Počkejte, kam jdete? Dobrý den. Něco tu pro vás mám. Tohle je pro tebe, zlato. Co? Pes místo dítěte? Jak to? Promiňte. Vy nepoletíte. Dobrá, já už jdu. Co jen nevymyslí, by mě podvedli. Ale tohle se nechám pro sebe. Tady je letenka. Tak všechno je posádku. Minutku. Zvířata tu nejsou. Můžete jít do letadla. Děkuji. Stop. Máte v batohu morče. To není dobrý. Domácí mazlíci nejsou letadly povolena. Rozumíte? Běžte z fronty pryč. Skoro se mi to povedlo. Zvířata jsou zakázaná. Až dělám žábu. A co když jí schovám do knížky? Dobrý nápad. Ještě jsem si sebou vzala nůž.
teď udělám místo pro svého kamaráda a poletíme spolu. A je to. Hej, buď opatrná. Promiň, to jsem neudělala schválně. Ahoj, žabičko. Jak se ti líbí můj nápad, hm? Seď tu tiše, aby tě nenašli. Dobrý den, tady je Miltenka. Super, ale já kontroluji všechno. A, jasně. Všechno je v pořádku, můžete nastoupit do letadla. Šťastnou cestu. Oj, tohle nikdo neviděl. Dobrý den, vítejte. Super, můj nápad měl úspěch. Oj. Všechno je v pohodě? Jistě, že. A u mé malé žabičky taky. Můžeš vyjít ven, kamaráde? Jsi šikulka. Co to je? Žaba v letadle? Sundejte ji ze mě! Tady je Miletenka. Jak se máš, drahoušku? Prosím. Vy máte papouška nebo co? S tím letět nemůžete. Zůstane tu se mnou, dokud se nevrátíš. Jak to? To je neštěstí. Viděl jsi to? S mazečky mi se nesmí. Co dělat s naším chameleonem? Musím něco vymyslet. O, mám nápad. Co? No, dobrá. Prosím, vaše dokumenty. Děkuji, můžu projít? Jistě, že nashledanou. Schováme ho pod deku, hele. Super. Dobrý den. Můj brácha se zlomil nohu a nemůže chodit. Soucítím s vámi. Ukážete mi vaše letenky? O, oh, já úplně zapomněla, jasně. Hned je najdu, mamintík. Tady. Oj. Tam je tak lehta. Asi se mu tam nelíbí. Obávám se, že to nevydržím. To tak lehta. Hej, uklidni se, on se dívá. Co se to tu děje? No, ukažte mi to. Vy tam máte chameleona? S ním letět nemůžete. Okay. Oh, jasně, promiňte. Takže on může chodit? Čau. To se vám zdálo? Chtěli jste mě oklamat? Podvodníci. Stát, máme tu pravidla. Žádní mazlíčci. Sakra, a já jsem chtěla vzít činčilu. Nechte ji tady, ona neuletí. Zase další narušení. A vy můžete jít. Šťastný let. Já nechci letět bez svého nejlepšího kamaráda. O, mám nápad. Sundám si mojí vestu. Složím si klobouk. A z rybářského prutu udělám vodítko. Nasadím si brýle pro nevědomé. A jasně. Opravím fotku v pase, aby mě nepoznali. Hotovo. Tady je slepá dívka a jí vodící pes. Jsem mistr převleku. Kde je to letadlo? To, počkejte. O, ona je slepá. A máte letenku? Ukažte mi ji. Jasně, že mám, tady máte. Tak uvidíme. A, zdá se, že to sedí. Díky. Běžte dál, prosím. Ale ne, počkej, kam běžíš? Cože, ona není slepá? To se sem děláte srandu. Počkej, stůj, s kým tam mluvím? Nesmíš se tak chovat. To teda jo, vypadněte z letiště. No. Prosím, naše dokumenty. A, počkejte. Páni, to je tak nádherná. To snad není pravda. To je holka mých snů. Jo, je fakt úžasná. No, ahoj. Dobrý den, můžu projít? Okay. A jistě, minutku. Děkuji. Příjemný let. Ty jo. Konečně jsem tady.
Pane bože! Co? Dobrá, se vletelej, co znamená, že mnu se mazíčky. Co to pro boha je, křečci? Ach jo. Tak nic. Já jsem slíbila, že poletíte se mnou, mý drazí. Šťastný let. Nejdu pozdě, tady je mi letenka. Ne, nejdeš pozdě. Všechno je v pořádku, ale to kotě nepoletí. Máme tu pravidla. Domácí vesíce na palubu nesmí. Takže kočka zůstane tady. Ach jo, já vím. Držte hlavu rovně, víš? Neníš? Co děláte? Já jsem samý fotograf a vypadáte prostě nádherně. Můžu se vás i fotit? Mně, jasně. Dejte mi chvilku. Jen si narovnám kravatu. Super. 3, 2, 1, jdeme na to. Oj, to je hrozný blesk. A teď musím rychle schovat své koti do brašny na foťák. Neboj se, poletíme spolu, malička. No, a je to. A tohle je pro vás. Nashledanou. Pospěšte si, za chvíli odletáme. Jo, stihla jsem to. Jsi to zlatíčko? To je štěstí. Teď poprvé poletíš. Koukni, jak je to skvělý. Už zase vidím. Co? Kde je to kotě? To nemůže. Stop. No dobrá. My vám dovezeme magnet. Tady jsou mé lístky. Dobrá, běžte dál. Páni, nemůžu věřit svým očím. To není ženská, ale bohyně. A jde ke mně. To je krasavice. Máte tu takový vedro. Tady je můj pas a lístek. Děkuju. Jo, dnes se mi rozhodně mužské pozornosti nedostává. Mějte se hezky, chlapci. Já musím nastoupit do letadla. Běžíme, možná, že stihneme. No, no, kam si myslíte, že jdete? Dejte mi vaše lístky. A to je moje letadlo. Ta má skvělou postavu? Ne, jako já. Páni. No, konečně. Už se nebaví chodit s těma věcma. Tady jste, moji miláčkové. Máme, co se po vás tak stýskalo? Jo, falešná. Letíme na výlet, krasavci. Dobrý den, váš lístek. Všechno je v pořádku. Ale bohužel se sebou nemůžete vzít toho psa. Stejně jako ostatní zvířata. A mám skvělý nápad. A skvělý klobouk, do kterého schovám mého roztomilého králíčka. Ahoj, ahoj, Bobby. Nebojte se, on zůstane se mnou. Váš pas, madam? Pohodě. A teď projdu malou kontrolu. Cože? No a je to. Domácí mazlíci jsou na palubě přísně zakázané. Ale nebojte se, váš mazlíček na vás počká a zůstane tady, dokud se nevrátíte. Dobrý den, pane. Mohu zkontrolovat vaši pokrývku hlavy? V tom případě vám ukážu jeden trik. Hokus pokus a pas se objevil tady. Páni, to není možný. A teď mi rychle ukažte svůj klobouk ke kontrole. Divný. Promiňte, můžete jít. Zezadu taky nic není. Dobrá, no. Zdravím vás. Pojďte rychle dál, pane. No, můj králík tam zůstal úplně sám. Promiňte, milá paní, ale já vím, jak vám pomoci. Stačí malý trik a váš chlupatý kamarád tu bude hnedka s námi. Minutku. Myslím, že ho mám. Tady je. Páni, děkuju. Teď můj chlupáč letí se mnou. Pomazlící žádné stopy. Můžete jít. Dobrý den. Tak, tak. Dokumenty jsou v pořádku. Ale na ten košík se budu muset podívat. Ale ne. Je v něm moje kočka. Vím, co dělat. Pane, už jsem někdo řekl, že máte skvěle vystoupou bradu. Mohu si vás i fotit? No, proč ne? Jen chvilku. Nejdřív si musím projít vlasy. Teď jsem připraven. Skvělý. Povedlo se. Teď je důležité, co nejdřív nastoupit do letadla. Promiňte, už musím jít. Hej, co je to? Prázdný košík? Cítím, že v něm něco bylo. Dobrý den.
Prosím, pojďte dál. Paráda. Tady je moje místo. No, teďka už tě můžu pustit ven, kočičko. O, to je dost malá kočička, můžu si ji pohladit? Jasně. Taková hodná kočička. Oj, co je to se mnou? Mám se alergii? Hepčí! Dobrý den, příjemný let. Dobrý den, podíváme se na naše dokumenty. A pěkně oskenujeme. Berete svou nějaká zvířata? Asi ne, tak prosím. Počkat. No, mám mě. Žádné výjimky. Zvířata jsou na palubě přísně zakázána. Ach jo, to je škoda. To jsou ale přísná pravidla. Sadím se, že sebou nesmím vzít ani žábu. Musím ho na něco vymyslet. Mám knihu, kterou jsem dočetla, což znamená, že ji mohu trochu upravit. Tohle část příběhu se mi nikdy nelíbila. A teď dáme žábu dovnitř. Úžasný. Můžeme jít ke kontrole. Tady je můj lístek. Můžu jít? Hned poté, co projdete skenerem. Vypadá to čistě. Dobrá, běžte dál. Vítejte na palubě, prosím. A tady je moje místo. Batoh dám nahoru, aby mi nepřekážel. Tak, jsme připraveni ke startu. Fuh, nenachytala nás. Jak se máš, má zelená krásko? O, co to je? Přistalo mi to na hlavě, pomoc! Dobrý den, tady je můj lístek. Jak se máš, Kešo? Jsi v pohodě? Je mi líto, ale Kešo se nikam nechystá. Alespoň na letadlem. Mazlíci jsou na palubě zakázány. Slyšela jsi? Domácí mazlíci nejsou povoleny. O, mám nápad. Jdeme, potřebuju tou pomoc. Tak je to lepší. Dobrý den. Vaš lístky, prosím. Ojoj. Myslím, že ještěrka šla na procházku. Pane, je sami všechno OK? Jo, všechno je v pohodě. Ne, je to nesnesitelné. To tak lechtá. Co je to s ním? A to jen tak. Prosím, si vzpomněl na vtipný vtip. Že jo, Alexi? Nějak se mi tomu nechci věřit. Ale počkejte, co to tam máte? Já to věděl. Pokus o přenesení zvířete na palubu. Ahoj. Podívejte, co tam je. Vypademe odsud rychle. Co, kam se poděli? Nevíme. Oh, ztratil jsem je. Dobrý den, tady je můj lístek. Všechno je v pohodě. Nebo ne? Zlatá rybka? Vidíte, vzít si svou nemůžete. Dejte mi prosím tu rybu, postarám se o ní. Nemůžu uvěřit, že se musím rozloučit se svým miláčkem. Je to citlivý. Mám nápad. Uhněte z cesty. Tady jsou moje dokumenty. Pusťte mi na palubu a rychle. Co ještě tohle? Žádná zvířata na palubě. Ne na mé směně. Jej. Jak se opovažujete? Prosím, běžte, omlouvám se. A tady je moje místo. Zdá se mi to, nebo mi něco sičí ucha. Ale ne, had.